Tak, zapínám. Jdeme na toho Korka. Čau, to všichni, to jsem já, Vova. Dneska jsem v obchodáku po zavěračce. A nejsem tady sám, mám tady kamarády. Trvalo vám to? Kuba, Pavko a Lukáš. A my teď jdeme prozkoumat a ukázat vám, jak to vypadá po zavěračce. Kluci, jakým směrem půjdeme? Já nevím, já bych šel tam. Dobře, tak... Zatím mě roztrste. OK, tak jo. Povolej se. A stop. Tak jo. Hej kluci, lavička, pojďte si sednout, dáme odpočinek. Tak jo. 2000 years later. Nuda. Jdeme dál. Tak to jdu. Kluci, tam je hudba, nechceme se tam jít podívat. Co když nás vyhodí odsud? Opatrně, počkejte, mi se rozhodl za oknem. Kluci, mi se rozhodl za oknem. Jo. Nechte mi aspoň zavázat, ty vás. Kluci, já mám úplně hlad, pojďte do Teska. A co tam? Tam je zamčeno. Ale tam je hudba. Puste nás. Jdem, Zamčeno. Nechci nás pustit. Dobrý. Nechtěl. Jídlo nebo pití, no? Jídlo a i pití. Tak. Víte co, mi úplně napadla jedna věc. Jdeme tam? Jo. Už vím, baba. Vím. Chceš? Jo. Chceš? Jo. Tady na bav. To si vypadáš jak bizdák spíš, ne jak jsou. Viděl jsem to, jak to dělají, nevím, jak se to dělá. That's and shit. Počkej, Nějak tak. to bylo asi gumové. Ty krásně, co tady máš. Kluci, jsme prošli a teď je tam nějaký alarm. Jako, Slyšíte to? no já to slyším. Ne, počkej, jdeme. Co teď? No, jdeme tam tím směrem, počkám. Jdeme pryč. Pryč, jinak tady nás bouchá sekuriťáková, já už nechci po druhý. Tady v tom obchodáku by měla být trampolinová hala. Jdeme ji najít a schovat se tam. Kolem nějakého alarmu úplně. Ani zběhat. Takže Pavko, teď jdeš vytírat. Když se tak jdeme, že uklízíme. Takže baba, kdo jde konga na eskalátoru domů? Já. Jak vidíte, tahle vypadá obchodák po zavěráčce. Není tady nic zajímavého. Takže jsou zavřený obchody, baba, mi chci říct. Jo. Ne. Máme tady Tobogu Jump. To znamená, že tam můžeme jít. Kluci, mám pro vás challenge tady. Bude taková lehčí. Tak povídej. Kotrmelec tady. Jsi normální. Ty vole. Tak počkej. Dobrý. A teď celé to cít kvatrmelce. Celé. Tak pojď, baba. Tak Pavko. Tak pojď. Ty vole, mi koudu ruce. A teď hvězdu tady udělat. Dál se to. Ne. Tak jo. Tak to radši jdu než ten kotrmelec teda. Jakým směrem? Že tady tím. Wow. Baba, a jak vypadá Bíkek s tam? To byste chtěli vidět, jo? Co to ještě neviděl? Počkej, to strašně klouže. Wow. To Boga Jump.
Díky. Hele, já mám nápad. Jsem to viděl ve filmech a Mirror's Edge, jestli jste hráli? Tady je nějaký ček. Co to dělá? Zkus to. Ještě jednou? Já mám nápad, držte to. Já jsem to viděl v Mirror's Edge. Dále, když hrajete a tam právě běžíte přes obchodák, ty dveře se zavírají a tam se musíte proskočit, takže poběžíš za mnou, já zkusím proskočit, Pavko to začne zavírat. Hej Vovo, sáď si své boty, že to nestihneš. On už zavírá to tam jak nic, je čas. Teď to dáme ještě jednou, ale tentokrát natočíme z jiného úhlu. Piece of cake. To jsi to stihl, takže si vyhrál moje boty. Tak já je nechci, ale děkuju. Každopádně Pavko zůstává tam a my se s vámi musíme rozloučit, protože my jsme teď v noci v Toboze, to Bogajob. Co tam nechat, jo? No, tak prolez. Baď, dělej. My se s vámi loučíme a mějte se hezky, čau. Čau lidi, čau.